Zdravím všechny pro hráče Let's Playu a gameplayu a já si tam u dalšího tutoriálu a dneska tady máme takový menší tutoriál a určitě se vám všem někdy stalo nebo stane, že třeba nějaká složka se vám nějak dostane do počítače a vy třeba nemůžete odstranit. Ukážeme si třeba tady vám nějaká složka, třeba tady ta. Třeba že mi to udělá, že když dáte pak odstranit, tak vám to napíše, že složku nebylo možné vyhledat. To se taky občas stává. A tohle můžete vyřešit s jedním programkem, který se jmenuje Ashampoo Windows Optimizer 11 a měl by být zdarma v češtině na tomto odkazu, který to budete mít v popisku videa. Najdete si hned na ten odkaz a hned vám to tady nabídne, nemusíte nic klikat a hned vám to tady nabídne, že stažení aplikace, dá se uložit klasicky, kde to chcete. Já se teďka stahovat nebudu, protože už to mám, takže to mám zrušit. Tak, já to mám stažené tady si to mám. Jakmile si to otevřete, tak potom tam stačí dát přijmout a pokračovat, hned vám to ukážu. Tady dáte ano. Čeština, víte, že to je češtině, a i ta instalačka. Tady si to můžete přečíst, tady z toho i ty licenční ujednání. Systémové požadavky, to vás nemusí ani moc zajímat. A pak si tady dáte přijmout a pokračovat, kam si to dáte instalovat, uživatele a tak. Já si to nebudu instalovat, protože už to mám. Takže mám to hned tady. Takže hned jak se vám to bude spouštět, tak už tady vidíte, čekejte prosím, takže program je celá v češtině. A hned vidíte tady pár takových ikonek. Takže co z toho vás bude nejvíce zajímat? Takže je to vlastně i něco podobného na způsobu CCleanru, že kliknete jednou na spustit vyhledávání a spustí vám to vyhledávání vašich nepotřebných souborů nějakých, které nepotřebujete, máte úplně zbytečně. Je tady i bezpečnost, což to hledá nějaké viry, mě to teda nenašlo, myslím žádný vir, akorát jeden, to mi zablokovalo, myslím nějakou hru, která samozřejmě není virem, něco myslím, teď nevím, kde mi to zablokovalo, v The Sims, nebo v Call, teď už nevím, kde mi to zablokovalo, ale už jsem to vyřešil, takže to je v pohodě. A ta optimalizace, to můžete si zvýšit rychlost vašeho počítače, to myslím to nezrychluje to, ale můžete si to taky dát, takže když si dáte pak spustit vyhledávání, tak vám to najde se všech těch ikonek, ty nepotřebné soubory. Tady dole vidíte pevné disky, kolik má stupňů váš disk. Tady vidíte systém, co máte za systém, tady je Game Booster, což je hodně dobrý pro nějaký hodně našlapaný herní počítače, se to hodí, že si zapnete Game Booster a zrychlí vám to hry nějaké, ale já jsem to ještě sám o sobě neskoušel, ale možná si to můžete zkusit. A ten Live Tuner, to je něco jako Avast, takže vám to jako vyhlídá počítač. Já jsem to mám vyplý, protože já to používám jenom na vyhledávání jakých souborů. Tady vám to hned napíše, kdy to bylo optimalizováno, což je hodně dobrý, když si to třeba děláte jednu za týden nebo tak. Víte, že já už jsem to nedělal 7 dnů. Nebo počkat, když dneska je 4., tak matematika. Tomu 2 dny, takže to máme 31, takže už jsem to nedělal 6 dnů. A když si dáte spustit vyhledávání, tak on tady teda napíše, víte, 106 problémů, že mi to našlo nějaký problémy mezi těma nějakýma souborama, že já jsem předtím neměl ani jeden problém. Co vám naskytne třeba, že nemáte odinstalovaný pořád nějaký program nebo něco. Tak, víte, že už všechno máme, víte, že nalezeno 410 problémů. Tak, teď si dáte opravit. Ano. Tak, všechny problémy byly opraveny. Tak, to by bylo všechno k tady tomu programku. A teď si ukážeme, jak odstranit tu složku. Tady. Takže, tady klasicky pravím. A tady někde pod něčím nad odeslal byste měli mít zničit a Ashampoo Win Optimizer. Dáte si ano, jste si jistí, ano. Víte, že to navždy smaže, ani to nebude už v koši. A tím pádem byste měli už hotovo.
v tom WinOptimizeru tady máte další nějaký funkce, tady můžete zvýšit výkon, přizpůsobit Windows, údržba, vyčištění disku nikdy, tady máte, jestli můžete něco nastavit, můžete tady, což je hodně dobrý, tady můžete třeba nastavit a i že můžete automaticky, že když si třeba spustíte počítač, tak se vám to automaticky bude hned vyhledávat ty nepotřebné soubory, což je hodně dobrý a hodí se to. Takže jo, to by bylo dost tomuto tutoriálu a u dalšího tutoriálu zase čau.